Tak čabás, u dnešního AX vlogu tak už začínáme finišovat pomalu se svářením. A no budeme o tom referovat v rámci videí, takže se uvidí. Tak zatím. Šiku zotov. Příprava držáku na blatník a na nárazník, aby jsme se pak tomu nemuseli vracet, tak se tam hevknul teď. Jo, se tam hevknul teď, protože tady ten jaksi bude muset udělat svůj vlastní, jo. Ten je prostě úplně mrtvý, vole, a na tom druhém taky, vole. Jo, a myslím, že tady to bude dost pevný. Hlavně potom už se tam nebude muset takhle do toho šát, no, protože se to udělá už na čisto. Bude to cajk. Tady jednu stranu strejda rokitoval včera. Já myslím, že granát. Cože? Pěkně pevný. Vysvářený. Příprava vlastně toho držátka. Aby se mohlo barvit. Protože držátka se budou muset dodělávat, až budou blatníky bezblinkrový. Jinak se to prostě nedá dopasovat. No jako udělal jsem to tak, že ta šířka, dal jsem si tam blatník, že jo, aby to vycházelo. Pak se jenom dodělá spodek, aby byl držák na nárazník a na blatník. No. Tady už je taky kus dokytovaný dneska. Dneska se dodělá tady ta strana. Snad to zvládne, máme málo času. Jo, tady to chce dodělat. Tady to chce dodělat. A tady jsem taky objevil ještě dírku. Tak to se taky udělá. Tak další kousek hotový. Jo, tady. Tady to nemá smysl, není žádná vysloveně nosná část. Tak to nemá smysl, to je jakože úplně... jo, tady je to celý. A tady je to prostě zbudovaný. Tady to ještě dopálím. Tady to ještě dovařím. Protože tady je šavle. Ale tady... Tady už bych se na to vyprdnul. Chce dodělat tady to. Tak. Hotová mrcha. Ještě se udělá držák. Držák nárazníku. A hotov son. Babet son. Musel jsem to udělat ze třech částí, bohužel, no. Nechtělo se mi, ale nic lepšího prostě nešlo s tím udělat. Tak, druhá strana konečně hotová. Strejda finišuje. Perem to tam. Perem to tam, horký. Oh yeah. Takže teď už se jenom dobrousí, až to zaschne. Dneska už teda ne, dneska už na to prdíme. Tak se to dobrousí. A může se začít barvit konečně. Ještě se to samozřejmě trošku obrousí. Jo, třeba nějaký ty místečka. Tady to třeba bude hrubý, jo, to by bylo všechno vidět. Jo, tady to, no, co s tím, srát na to. A už se blížíme do finíše, no. A jo, pan velmistr zedník. My se ho dobíráme, ale on je dobrý kluk. Co pan strejdo? Radši to nebudu komentovat. Počkej. Jo, už. Už je to takhle ve finiši. Jo, vypatlaný zvenku. Ještě to zatvrdne, ještě se to opatlá ze spod. A může se to prát. Může se to prát ostrý, jo.
15 hodin to akorát. Plávy. No, ten tvůj prstoklad, ty vole. No, ty vole. Ten naprosto genitální. Doktorka taky říkala, vole, no. Doktorka? Jo, proč máte furt tak hlý prsty? No, ne. Doktorka, jo. Říkám se na to. Prostě granát. Asi. Tak další AX Vlog končí a už se blížíme do finále a už tam začneme prát konečně další věci zpátky. No a co víc říct, prostě práce je práce, uvidí se správně. Takže palec, odběr a jeden bomby dál, AXO prostě letos jede, přesto vlak nejede. Z kopce. Tschüss.